jsem ze Švrýka a dneska do Švrýku z Minecraftu. Lidi, dneska tady máme další pokračování z Tower Defense v Minecraftu. Byl vidět, že evidentně ten minulý díl se vám líbil, takže jsem se rozhodl, že rovnou dáme další videjko z toho, rovnou další prostě level, samozřejmě, klasika. Dneska jsem se teda na začátek, no psali jste mi tam hlavně takhle, psali jste mi tam v komentářích, že proč jsem to měl teda na 30 vejvek, kvůli tomu, že to bylo na nastavení na medium. Tak jsem se rozhodl, že to teda nastavím na easy, z toho důvodu, že tam opravdu je fakt jako hodně těch vejvek a potom to video je strašně moc dlouhý, že by to tak jako ani nějak nemělo smysl, prostě jako, ne, že smysl, prostě to video je prostě strašně dlouhý, jak to nemá, nejde to tak dobrý, si myslím. Takže jsem to nastavil teda na easy a tím pádem se mi to tady změnilo, už tady máme konečně vejvek 20, tuhle ten level jsme ale už teda minule udělali, takže tentokrát si dáme teda level s názvem City. Je to level 2, je tady 25 vejvek, takže si myslím, že ten level bude takový ideál pro dnešní videjko. Jdeme se do toho pořádně vrhnout, lidi, pokud se vám videjko líbit, tak určitě nezapomeňte hodit like a když tady bude dejme domů 800 likeů, tak to bude fakt super a budu moc rád. Nicméně, my musíme teda, tady máme spaven, ok, takže si musíme teda nakoupit samozřejmě nějaký teda ty věže. Psali jste mi tam taky rady, což za to já jsem strašně moc rád, jako, že jste mi tam psali takovýhle nový jako rady, že prej pes, který Sheep Tower, Air Tower, teda Air Tower, ten pes, takže má prej větší damage, ale jenom na nějaký určitý moby. OK, nevím pro jaký, ale zkusíme ho. Takže já si dám Air Tower na začátek a dáme ho třeba, já vám přemýšlím, že bych ho možná dal asi spíš sem. Protože bude útočit jak tady, tak bude útočit i tady, teda pokud nebudou chodit tady, tudy, jo, chápeme se, jo. Jsem celkem na to zvědavej, jak to teda dopadne, kolik máme, máme goldu 5, takže už jako máme málo peněz, nevadí. No a hodíme teda next wave, dáme teda fast forward trošičku, dáme teda na ten 4. level, ať to máme, ať je to trošičku jako rychlejší. Koukám, že už mi tady teda jako proběhl jeden, což teda jako ne, to teda moc dobrý není. Ale tak jako nevadí, máme 20 životů, takže to úplně v pohodě zvládáme. A jo, dobře, 19 životů, v klidu, úplně v pohodě, nemusíme se nějak hrotit. Vezmeme si momentálně teda asi 2 ty Sheep Tower, ty si dáme teda tady na začátek. Tady na začátek bych dal fakt asi ty Sheep Tower a potom bych tady možná hodil ohnivou, nebo hej, uvidíme, co tam ještě hodíme, jsem to celkem zvědavý, ale necháme se zatím překvapit. Máme zatím 8 goldů, myslím si, že asi ne. Potřebuji 25 goldů, nevadí. Jdeme na další level. Vypadá to, že celkem ta Air Tower jako vypadá jako dobře, že dává dobrý damage, jako jo. Akát, jo, vy jste mi psali, že právě tady ta Sheep Tower má nějaký splash damage, jo, to jsem jako nějak moc jako nepochopil. Možná bychom si oni mohli kouknout na nějaký info, hele, čušte na to. Tady má různý efekty, Sheep Tower teda, ne, Sheep Tower nemá žádný special efekty. Ale Air Tower je special efekt, že vyhazuje jakoby nepřátelé nějak jako do vzduchu, asi, nevím, je to možný. A má ten damage low a Sheep damage má average, jasně, takže má, ta Sheep Tower je možná lepší trošku, ale hej, nebudem to řešit. Já si teďko možná koupím, Ice Tower bychom mohli koupit, tu bychom mohli dát tady. Aby to tady jakoby zmrazovala, oni by ještě mohli prostě vždycky dodělat, chápem se, no. A mohli bychom zároveň teda vylepšit i tady tyhle ty dvě, ok. Chviličku, až budeme 50, tak můžu to dát, ještě taky, ještě nemůžu, jo. Jo, sorry, já musím další level dát, nevadí, dělej, vylepši se. Kolik potřebuješ? 45, já jsem úplně slepej, soráč, teď už to mám. Dobrý, pokračujeme dál rychle. Chci to nějak jako zrychlit. Nechceme tady furt jako koukat na to jenom jako, že jak to tady jede takhle na začátku. Potřebujeme, abych těch enemáků tady bylo strašně moc, že jo. To je vždycky, že jo, na tom začátku, že to prostě všechno umírá na začátku, no. Dobře, dáme tady upgrade tower. Máme teďko dostatek teda, koukám, ještě potřebuju, jo, přes 100 dokonce, ok. Já si možná koupím rovnou další tower. Koupíme asi 2x Sheep Tower, tu Sheep Tower dáme možná, kam bychom ji mohli, proč tady vidím, že tady asi se něco potom spavne možná. Hej, vůbec nevím, možná se spavne i něco tady, no jsem na to celkem zvědavý. Hele, Sheep Tower dáme, já ji dám asi takhle, jo. Sem hodíme třeba tu Fire Tower. A A sem potom hodíme potom ještě něco jiného, no. Tam si chci právě nechávat místa, který na ty věže, které budou prostě útočit z obou stran, který by velkou tu polohu, jako, kde můžou jako dávat nějaký ten damage, jo. Ale máme 250 goldů, takže bychom teda, oj, ne, Vojte, už jsou tady ty, počkej, zpomal. Dáme to pomalý, už jsou tady ty neviditelný, že jo. Support, jo, ne, to je cooldown, to taky ne, potřebuji beacon, ano. Jo, tady mi bohužel teda nějaký projdou, to se mi teda moc jako nepodařilo, ale nevadí. V tom případě beacon můžu dát tady na tohleto, nebo ne? Nemůžu. No jo, procházej mi, kolik mám ještě životů? Budu mít 14 životů, tak je úplně v pohodě. To dáme sem. Dáme beacon takhle sem a... Jaký naprče, nemůžu prostě sem jít pokládat, tak jsem celkem zvědavý, co tam potom položí. Tak, další vejvka, děkuji. Tady to krásně vylepšíme. Tak, peněz máme stále dost. Takže dobrý, jinak jste mi taky psali o tom, že tahle ta ovečka, že se ještě potom na, jako... Koukám, jo, decreased. Tahle ovečka, že se potom vylepší a že dokonce bude černá. Tak to se celkem jako docela těším, abych se přiznal, protože bude daleko lepší a bude dávat velký damage. Jinak teď ten Heal Tower, to se mi taky o tom něco myslím, že psali, ale to už si reálně nepamatuju. Ale... Jako myslím si, že to prostě dává víc těch hitpointů, no, prostě, že to bude dávat větší damage, ne, jako nevím jinak, co si pod tím představit. Hele, 500 goldů jsme dostali, no tak to je paráda. Max level reached, ok. Tady Air Tower bychom taky mohli vylepšit. Potřebuji 300 goldů ještě. Nevadí. Jo, možná bych to mohl zrychlit, že? Aby to bylo prostě rychlejší. Tím to dávají úplně v klidu, dobrý. Tak, rovnou další level, tak. Tebe ještě nemůžu vylepšit, ještě musím chviličku počkat, nevadí vůbec. Koukneme se, co si můžeme koupit teda dál. Bombička, poison water, bomba, to taky ne, elitra. Nevím, k čemu je tady ta litra, ale ok. No a vidím to na to, že si asi ušetříme momentálně teda prachy na Wither Tower, jo, protože ta byla opravdu milionálně dobrá, ta dávala dobrý solidní damage. A tu bychom možná mohli dát sem, jo. A potom bychom ji následně mohli dát ještě třeba, já nevím, někam sem třeba. Nebo prostě někam ještě dál, jo, chápeme se, no. Jinak, máme teda ale dostatek peněz, takže já si myslím, že bychom mohli koupit tu beacon. Beacon dáme sem, protože je to právě taková ta věc, která... jo, takhle beacon to zase nechtěl. Je to taková ta věc, která, jo, jakože to je na velký prostranství, chápeme se, jo. Takže to je docela dobrá věc, no. Jinak, další level, prosím. A už to pěkně jede. Pozor, tady jsou jako ty neviditelný, takže teď na to si musíme dát teda pozor, jako zpomal, to jsem úplně totálně zapomněl. Illager Tower? Počkej, to chci vidět. Ukáž mi Illager Tower. Tak to vypadá dobře. Ta vypadá hodně dobře. Wow. Ta se mi hodně líbí. Ta má efekty, že právě má ty kousance, co tam bylo napsané. Další upgrade je za 1250, wow. Damage má 5. Wow. Hele, tak to vypadá hodně dobře. Hitpointy můžu jako ještě taky zvyšovat. Počkej, když na to kliknu, teď má 16 hitpointů, no tak uvidíme, hele. Uvidíme, k čemu tato věc vlastně je, jo. Hele, získal jsem srdíčko, tak nice. A nic tu už dál není. Dobrý, pokračujeme dál, koukám, že už máme teda lidi 14. waveku. Což je jako celkem jako takový jednoduchý, mi teda aspoň dneska přijde. A to, že máme teda 14. waveku, tak to značí, že za chviličku možná už bude konec, protože ono jako tady 25 wavek, už máme nějakých skoro 10 wavek jenom dopředu a jako za chviličku bude konec, jo. Dneska to nějak hrozně utíká, to je šílený, teda jako doufejme v to, že já dám samozřejmě speed, doufejme v to, že to dáme, jo, jako jestli to dneska nedám, tak jsme totálně jako v řiti, že jo. Tu vičku jsem teda ještě moc nedával, takže bychom možná tu vičku tady mohli třeba dát. Tady dáme, že možná decrease cooldown, tu support tower, tu bychom vlastně jaký tady někam mohli teda potom šoupnout. Kam hodíme tu support tower? Já ji můžu hodit tady takhle ze zadu, že by to na ní taky fungovalo. Jo, to taky na ně funguje, vidíte to tam? Jo, nice, dosáhne to na to, tak to je paráda. Tak v tom případě to takhle Jo, nemám goldy, aha, tak nevadí. Já jsem to chtěl upgradenout, no nevadí. Nevadí. Tak, jo, kouknu se, kolik teda ještě stojí ta... Jo, ta Wither Tower tady teda jako nemáme, jo. Je možné, že ta Wither Tower prostě tady momentánečko zatím nebude, že se mi to pak musí odemknout, nebo... Hele, uvidíme, jo. Budeme teďko tady chvilku možná čekat, než se nám vydělají nějaký prachy. Už máme teda Wave 16, možná to trošičku budeme i skipovat. I když teda, no možná bych to neměl dělat, protože tady začínají probíhat do háje, ale teda aspoň ten Illager mi to tam teďko dává, takže je to v pohodě, jo, jako díky bohu. Díky bohu za to, takže další waveka, prosím, děkuji. A možná toho Illagera bych možná hodil i sem, tyjo, on je fakt jako dobrý. Ale chci si prostě ušetřit tu 1000, no. Abych věděl, co se mi tady sakra odemklo, no. Chvilku počkáme, už jen 9, máme necelou 100 jenom vydělat. Ale co tady vůbec, jestli tady leží, mi přijde. Ne, nic tam není, 100 goldů, nice, tak se jdem kouknout, co tam teda máme. Wither Tower, ok, cooldown very slow, range average, damage insane. Cooldown very fast, ale zase to je docela dobrý. Permanently slow enemies and rarely attacks from great distance. Ty krása, nevím, co si mám. Hele, já vezmu spíš toho Illagera, jo. Čušte na něj, parádní je. On je fakt dobrý, musím říct, mě zaujal ten Illager. On prostě jak má ten cooldown hrozně malej, tak ten damage prostě může dávat hrozně rychle, jo, což je paráda. Hele, dalších 500 goldů. Dobře, tak vylepšíme Illagera, pojďme na něj, šup. Dobrý, je vylepšený. Kolik on má teďko? Má nějaký ještě další. Za 2000 má increase damage, jasný. No tak to bude dobrý, to bude dobrý. Možná toho Illagera jsme to potom mohli, no škoda, že ho nemůžu dát sem, jo. Já bych ho tam nejradši dal. Já dám dobrý damage. Docela jako fakt je dobrý. Fakt se mi líbí. Má asi nově oblíbená taková věž, ty kráso. Aby se vám fakt je to... Nově oblíbená věž, ty kráso. Hele, a já se rovnou vyfotím. Vím, že tam někdo taky psal v komentářích minule, že to jo, co si Venda nevyfotí. No jo, tak pardon, no prostě já si dělám screenshoty. Prostě fakt si dělám rád screenshoty. I v Robloxu, i v různých jiných hrách, prostě dělám si rád screenshoty. Nevím proč. Získal jsem Ocelot Tower. Wow. Počkej, takže tahle ta věž prej... prej... Odhání Creepery. Klasika, je to Creeper prostě, jo. Takže počkej, je to Ocelot, že jo. Hele, projde nebo neprojde, dobrý. Hele, tak já si schválně koupím teda Ocelot Tower, kde máme? Tady Ocelota za 500, tak koupíme Ocelota. Dáme Ocelota sem, aby nešli tudy, ale aby šli tudy, jo. Tak schválně, co se schválně stane, jestli to fakt tak bude fungovat nebo ne. Kolik dáváš damage? 2, za 750 mi dáš upgrade, jo. No tak dobře. A v tom upgradeu možná bude teprve, ne, v tom upgradeu je ten efekt, nebo teďko už je ten efekt, že Creeper scare, jo, takže doufáme, že třeba nějakýho Creepera vůbec jako tady uvidíme. Co se tu sakra stalo, že tady nemám ty dvě věže? Co se sakra stalo, boha? To není moc dobrý, tak to počkej, tak to musíme tím pádem koupit nějaký nový teda. Koupíme si asi Illagera a rovnou teda i nějakou tu šípku zase. Takže já hodím šípku a Illagera, dobrý. Tak jo, pokračujeme dál. Rovnou vylepšit tohleto. Dobrý, máme finálovou část. Ty kráso. Jinak máme 22. waveku, zatím se nám daří teda dobře, teď to nesmím sebrat, protože mi to ubere peníze, to fakt jako nechci. Kdo by sakra tohle to chtěl, že aby mi najednou se ubrali prachy. No, wow, větko nějaký slípky tady pobíhají. Dobrý no. Dobrý slípky, větko dokonce i králíci tady pobíhají. Wow. Musím říct, že tato tower defense je fakt dobrý. Je fakt dobré, jinak taky jste mi tam psali, že kde se to dá stáhnout, no napište si prostě, že Minecraft Tower Defense a ono vám to vyjde, jo, najde vám to tu mapu, napište se prostě do netu a najde vám to. Hele, 1000, takže tohle si vylepšíme, jakže 1250, aha, mám 1000 jenom, nevadí, potřebuji 1250, no. Tady by se hodila ještě ta Beacon, ty krása, tady by se to hodilo. Ale dobrý, ale lidi, už máme poslední waveku, takže podle mě opět v pohodě, jo. Já si myslím, že opět v klidu tohoto dáme, jo. Nemusíme se ničeho bát. Můžete vylepšit oceloté? 750 potřebuju. Ty krásu, to vypadá docela dobře, ale zabilo ocelot, dobré. Tady tohle teda musí zabít teda Illager. Zabo, dobrý. Tady tohle nemáme ani level upnutýho, to je škoda. Jak to tady vypadá? Jo, docela se tady dávají, takže v pohodě. Joj, a dobrý. 750 máme, počkej, můžeme upgradenout ocelota. Děkuji, takže má větší range, jo. Oh, nice! Tak já vyhráli jsme, tak to bylo jednoduchý. Protože fakt dneska to bylo jednoduchý. A myslím si, že tak úplně tak akorát ideální na to, aby jsme to dneska skončili. Doufám, že se vám tady videjko líbilo, pokud ho hoďte like. A my se když tak uvidíme příště u dalšího levelu, u další wavky a všeho možného, continue to lobby, ano. A bude to zajímavý, takže doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště, tak zatím.